Pyhoda Tomas vám uvádí nultý díl první série modpacku Magic Box. Tak ahoj lidi, tenhle ten modpack, který jsem celý postavil já, je Magic Box, je tu hodně modů, je tu 35 modů, z toho pár jich je Forge modů, aby vůbec to fungovalo. A nevím, proč nemám skin, je to teda 1.5.2, nejsem si jistý, proč nemám skin, jestli je to tím. Jo, už vím, proč mě nejde skin, protože já nemám internet nějak, já jsem totiž u Strady, takže mě nejde internet tady mu něco se po to. Takže nemám skin, ale to nevadí, snad bych ho příště měl mít. A jinak, jo, to jedno. Jinak je tu dost modů, například Bibliocraft, Tinkers Constructu není, ale je tu Mechanism, je tu Paleocraft, jestli to říkám dobře, že tu jsou i dinosauři, a je tu Tropicraft. A já bych vás chtěl tím podpořit, že za 50 odběratelů, jak bych to řekl, tuhle tu sérii začnu natáčet v plný kvalitě a nebude se to tak sekat jako teď, protože teďka to mám úplně všechno na maximum, aby byl hezky ten experiment, který zkusím, proto se to takhle seká. Potom to samozřejmě budu mít upravený, tu grafiku a tohle to. Ale nemělo by to nic ovlivnit a tímto bych vás chtěl jakoby podpořit, abyste dávali odběry, lajky, komenty, sdílení a za 50 odběratelů začnu tuhle sérii natáčet. Teďka tady mám Tornado Gun. Nechtějí to vědět, co jsem chtěl říct. A tím, když kliknu, tak se vytvoří to. Ano, je tu hodně dobrých věcí, jako je například tohle. Takhle se to přemysťuje a hází bloky a je to fakt hodně dobrý. Tu vykreslovací vzdálenost mám velkou a tohle to z toho důvodu, aby jsme viděli na to tornádo jako celý. A stejně nám asi zdrhlo. Počkat, kde ho máme? To je hustý, ale vlastně když se tak vezme ty bloky, jak tu lítají. A nad mořem tady by měly dole lítat i ryby. Pokud se nemýlím. Takže máme tady nějaký ty aligátory a td. A když si dáme game mode 0, ne, to je jedno, já to zkusím najít tady. Vejce. My potřebujeme tady snow golem, toho nechcem, iron golem, turtle, nechcem krokodil, mám
Iguaco, to slyším poprvé. Chameleon. Nechci vám ukázat všechno, aby toto, jak bych to řekl. Jak bych to řekl, no, abyste z toho pak něco taky měli, ale chci vám ukázat nějaký ty základní ty. Jo, tady to. Aby. No, tak, maličkej. Pak aligátor. A toho drome. Hustě. To lítá. A teďka náš hřeb večera. A nejsem si úplně jistý, jestli všechno tady v těch módech bude úplně na jedničku pracovat a to, jestli se mě tu nějaký módy nebudou být, když tak mě omluvte, protože vážně je to můj první modpack a dalo mě to trochu práci, takže jsem se i docela snažil, vidíte, padají z něj ryby. A takže tady na sobce se s váma rozloučím. Takže já doufám, že se vám to tady líbilo. A loučím se s váma tady se Super Maxi Tornádama. Ahoj!